Po téhle show byly neuvěřitelné ohlasy. A ano, byl to jeden z nejlepších dílů. Podívejte se, co na sebe práskla Kristýna Lajchtová a zpěvák Pekař. A Pekař, nebo můžeme říct i normální jméno Petr Štolba. Ano, to je moje jméno, normální. Teď máš něco dalšího za to. Ne, já jsem se chtěl zeptat, jako, což se ti asi normálně všude ptají, proč to Pekař, jo? Taková ta košilatá otázka, jo? No. No, to je taková přezdívka, to jsem dostal asi ve 13-14, když jsem jel na party ke kamarádovi chlastat a popíjet a já jsem neměl na sebe žádný čistý oblečení doma, kromě bílých riflí a bílé košile. A tak jsem si to vzal na sebe a přišel tam Kuba Ryba, dvoumetrový obrovský hovado, že jo, který vlastně řekl, hele, to je Pekař, že jo. No a když jsem se v noci opil jemně, tak sehnal asi 15 společensky balíků. Sehnal asi 15 balíků mouky, nasypali to na mě pod mě vodou a kynul jsem. A čekali samozřejmě, že mě pak ještě upečou v noci, on, Kuba má takový samý lepší nápady, takže tak od té doby Pekař, no takže a pak jsem se dostal k muzice a řekl jsem si, už si to nechám, to je moje přezdívka, nebudu lhát, takže tak. A to zněl už i předtím, než jsi začal zpívat? No jo, no, hodně dlouho předtím. Takže no. Takhle třeba i doma, jo, máme na to. Mamka mi říká Pekaři, všichni mi říkají Pekaři. To je hezký, ale. No, takový hezký český, já jsem se na to zvyk, jako, když už někdo řekne mi jménem, tak se vždycky otočím, jo, ještě si to někdo pamatuje, že jsem Petr, byl super. No každopádně, skladatel, muzikant, písničkář, tanečník. Bývalý tanečník, ano. No. Dobře, bývalý tanečník, toho jsem a profesionální mačo. Jo, to jsi našel na internetu. To jsem si našel, že to no. Říkáš takhle. Já to neříkám, to jsem tam napsal tenkrát, já vůbec nevím proč, ale přišlo nám to hrozně hustý, tak jsem jo, to napsal. Ale vlastně vůbec nevíš. Ne, jako, že profesionální mačo asi, jako, že já nevím, prostě, že asi, jako, když mrknu, tak... No, myslím, ne, tak už ne, hele. To je tak, že dostaneš... Tak ani to ne, hele. To je tak na přesdržku a to je všechno, jo. Ta prsatá z comebacku, takže comeback, popularita a ještě začali řešit tohle. No, jako tak, popravdě řečeno, není to úplně to nejpříjemnější, co se tak může, jako, já nevím, radši bych byla, kdyby o mě někdo říkal, že třeba umím dobře hrát, než že prsa Ivy Pacovský, ty jsou vážně obrovský, ale jako zase, že bych se na to byla nějaká úplně, tak je to určitá, dalo by se to říct jako, že přednost, no tak proč, že na to být naštvaná, že to se někomu líbí, nebo já nevím, no. Co? Ne, se nás nevnímali teďko asi 2 minuty, ale dobrý. Tak mně to přijde normální, já se každý ráno koukám do zrcadla, že jo, takže my už jsme úplně v pohodě spolu, takže já to... No. Já jsem totiž měl tady napsaný, že Kuba Ryba, tvůj obrovský kamarád, vlastně zpěvák z Rybiček 48, tak vlastně on i tebe tetuje, je to tak? Ano, já od něj mám vlastně řekni. Jeho první tetování je tato panenka, což se pak stalo mým logem, který používám ano. Pro muziku, a teď mám nový tetování. No řekni, jak to vzniklo. No, v úterý jsme byli nebo kdy, já nevím, ani už ty dny nějak nestíhám, u něj doma, říkali jsme si, dneska budeme jako hodný, jsme tady v podstatě sami, tak je klídek, tak já jsem vypil 2 litry Morgana a Kuba, jak by smet. A pak mi říká, že zářím jako diamant a já jsem mu na to odpověděl anglickou, je to Shine Like a Diamond z písničky a no a teď jestli bys to podržela, já to teda ukážu. Je to zručné. No a já bych chtěl, jsem říkal, tak jsem se ráno probudil celý od barvy, říkám, co se tady dělo, že hajzlu. No a pak jsem si šák, samozřejmě jsem, říkám, tak se to asi povedlo teda, tak jsem se podíval, říkám, musím jít k taterovi, který mi to opraví, že tohleto nemůžu mít na sobě do smrti, že jo. A on říká, počkej, to jsem začal tetovat, já to musím dodělat, že jo. Já říkám, tak jo, takže v příštím týdnu, právě máme detoxikační 14 dní, budeme mít teďka
Bych vysvětlil, proč. Nám odjeli vlastně jakoby děvčata z domu, my tam žijeme v takové komunitě. Nás je tam víc, to jsem se do toho zamotal. A co to je za komunitu? To je komunita složená z jeho přítelkyně a jeho sestry. Ano. A 4 psů asi a různých lidí, kteří tam přespávají. Jo, Kuba Děkan tam hodně spí. Taky tam přespával, no, ten tam vždycky chrápe. Já jsem dokonce slyšel, to pro ně to je to skáču, vy jste byli někde na dovolený, ale Kuba tam spal? Jo, no, ten barák je otevřený všem jako lidem, kteří tam chtějí třeba přespat, nebo tak tam vždycky můžou zůstat, no. A právě teďka holky odjeli, jak jsme si řekli, že budeme 14 dní hodný, nebudeme vůbec nic spít, budeme fakt chodit spát, koukat na dokumenty, číst ty věci, co nás takhle baví. Nás to fakt jako baví, tohleto. No a říkám, no a kdyby to dotetuješ, říkám, no to se na to musím spráskat jako pes, abych do tohle šel znova, že jo. Tak možná to nebude úplně detoxikační 14 dní. Já si právě vzpomínám, jak ty jsi takhle jakoby seděl na baru a já jsem popravdě, já úplně nevěděl, jestli to seš ty. Já jako třeba na už nějakou dálku blbě vidím a nějak si jako řekl čau Martě nebo něco, říkám čau a začali jsme se bavit a ty jsi pak říkal něco, jakoby, no a teďko nějak s tou tvojí talk show jako plánuješ třeba na stream a já říkám, no tak bylo by to super. A ty se jako mluvím a říkám, no ale někdy i třeba tebe pozvu. A ty, no já jsem se chtěl tak jako... Já jsem to trošku pozval sám. Ale... No ale já jsem nevěděl, že to jsi tu chytý. A já jsem vyšel a říkám si... Tak jsem nějaký typka od baru, že? Bylo to ten pekař, ty jak jsem si projel. Fuh, říkám, tyhle pekař se mi sere do show. Říkám, ty vole, jako dobrý. Ne, každopádně, a na to jsem chtěl navázat, že my jsme seděli tady s kolegou v šatně a posloucháme tam ty tvoje písničky, protože já to teď jdu týden v kuse. To tě nezáviděl. Tančím a ta druhá... Ty vypadl název. Za tebou. Ta se mi hodně líbí. A Bůh, to je úplně... A ta letní skvůru, jo, a furt jsem stojel a teď jako... Pustili jsme si tu písničku a ty si vešel a začal si zpívat, že jo? A já jsem si šel najednou ten živej hlas, jak se otočil, tam zbyl. Říkáš si, ale on to naživo zpívá úplně jinak. Ne, ale že úplně, já jsem teda tvůj obrovský jako fanda, protože se mi to líbí. Děkuju. Já blbě vidím, ale no pojď sem. Já vidím dobře. No pojď sem, dámy a pánové, Kuba Děkan. Přišel. Ty vole. Čau. Já jsem rád, že jsi dorazil. Já jenom řeknu, proč jsme se takhle vítali. My naposledy, když jsme se s Kubou loučili, tak jsme oba plakali. Takže teď to bylo takový, že se fakt vidíme po dlouhý době. Můžeš do toho rovnou vkročit, odkud jsi přišel. Dobrý večer. Já se omlouvám i s hlasem, nejdřív se omluvím, i když je to docela sexy pro někoho. A každopádně bych si chtěl mluvit, že jdu pozdě, protože Měl jsem důležité jednání na konci. Kámo, dej něco lepšího. Dobře. Dej to s tím sem, to je lepší. Dej to čtvrtou. Já jsem zachraňoval útulky v Německu. Ale o to nejde, tam jde o to, že já jsem byl vážně na cestě z Německa a někdo ví, že mám prostě občas potřebu, na mě to spadne a já už jsem měl 2 autonehody kvůli tomu. To je strašná sranda, děkuji, pane. Tak jsem kvůli tomu zastavil na benzínce a říkám si, mám nádherný čas, přijedu 15 minut před akorát a najednou jsem usnul a zbudil jsem se jako takhle se slinou v tomhle tom za 19.30. Tak, já jsem tak, ti volal zrovna. No, jsem tě vlastně probudil. Jsi zavolal. By se mi tam Němci smáli doteď možná ještě. Takže já se vážně omlouvám a teď už bude všechno super jako vždycky. Super. Ale teda, co můžeme, tak no, i tancujete. No, to taky, když musím, no. No, ale byla jste ve Stardance. No, to byla to. To byla. Jak to, že ty jsi tam nebyl? Takový tanečník? To, oba dva jste tanečníci? Já bych hrozně rád, ale nemůžeš. Mě tam nikdo nechce. Nemůžeš. No. Já jsem tancoval. Ty lidi, kteří už profesionálně tancovali, nemůžou. To možná někdo neví. Jo, já jsem 20 let tancoval ještě, no, jestli to jako vám zmiňoval. Ale úplně k ničemu, takže v pohodě. Nikdy jsem se do toho vize nedostal, jo. No zase nám to blbne. A co jsi tancoval? Já jsem tancoval standard a latinu. Já taky. Já taky. Co?
No, já nevím, jsem telefon radši vypnout, nebo aby to neblblo. Nebo... Já nevím, tak chvíle má to... No ono, jak to blblo, já rozuměl něco se slaninou, tak jsem řekl, já tak... Jste se nebavili o jídle. Bohužel. Ach, ty mikrofony. Jsem rozuměl standardně slaninu, že? No ne, tak to... Stardance teda, no tak to je jako obrovská taková soutěž. Jak daleko jste se tam dostala? A to jsem ještě nic neřekla. Ještě. No tak nejsou moc nároční, o čem se bude nás. Já mám pocit, že někde uprostřed, tak nějak jako kolem toho pátého, šestého kola, nebo tak nějak, nevím. Jo. A co jste si tam všechno zatancoval? No, zatancovala, no, nenaučila moc, ale zatancovala, protože se vždy... Mě by třeba zajímalo, jako, který tanec jako pro tebe třeba byl jako nejnáročnější? Tak budu i moderátor. Pozor! A si už sednou někam dneska. Počkejte! Já se tady vítám. Si povídej, to je prdel, ty vole. A mě by třeba taky zajímal, ten tanec by mě zajímal teda. Co, tady nějaký... Já tady hlavně zbudil úhle, já si musím sednout na své místo. Na chviličku. Já jsem to nikdy nezažil odsaď. Já bych tam šel taky, já jsem se v tom autě trošku spotil a neriskuju to. To je v pohodě. On člověk, když přece jenom spí asi hodinu, tak... Tak který? Jo, tak pokračujeme v rozhovoru, nic se nestalo. Dobře, no asi ty standardní věci, no, ten valc a potom jako udejchat paso doble taky to, není. Spíš to držení ti dělalo problém. No. Co to bereš za papíry? Ano. No to není snadný držet ty ruce, já to vím sám, že ty holky se dost často o ty kluky opírají. Opírají, no. A to nesmějí, ale. Ano, to jsem dostávala vždycky. No, to pak ty kluky bolí to pravý rameno, tady to strašně táhne, no, já jsem s tom měl. Takhle, tak, nevím, co se bude bavit jako dál, byla to zábavná show. Byla to zábavná talk show. Děkujeme. Děkujeme, že jste přišli. Přišel jsem sem a už je to jako nutnější, no. Možná by se směl vrátit teda, člověk. Asi na chce, dobře, no. A ty jsi měl teda těžší, jako by vlastně tu latinu, nebo ten standard? Jako lepší, ale takhle to si dopovíte pak doma. Jako co mi šlo líp? No co ti šlo líp? Martina, no, mě víc velmi standard, ale měl jsem lepší latinu. Prosím. Jo. No, protože tam kluk jenom stojí v podstatě. A ta holka se okolo něj jako kmitá. Jo takhle, no tak to je... Tak já jsem zpátky. Stačí, když ten kluk jako stojí pevně a pěkně. No tak to je pravda, ale zase tvůj kámoš, tak ho zastav ty, ty vole. Tam je to hrozně, to musíš jako cítit vlastně. Tak to cítíš. Super! Wow! Obrovský potlesk! Víš už? To je poprvé, co tady někdo něco vypl a je to super! Obrovský potlesk, dámy a pánové, zvukař Radek Štan, bez tého bychom se tady neobešli. Je pohotovej. Takže obrovský potlesk ještě jednou pro něj, Radek Štan, zvukař. Jestli nejsiš takový maminčin typ trochu. Já... Maminčin... Jako, ten... jestli mazánej přímo. No, ne, to ne, ale takový ten spíš jako... Já jsem to viděl v rozhovorech nějaký za mamkou, mamka, tamto... No já bydlím u mámy. Jo tak... Počkej, ne. Teď s tím Kubou Rybou na tom baráku a no, Kuba tam přespávaný. Jako přespávám, ale trvalý bydliště mám jako u mámy, ale jako většinu toho času tam samozřejmě logicky nejsem. To bych tam dělal. Mm-hmm. A hlavně ten pokoj je strašně zaneřáděný a už asi 10 let je zaneřáděný. Já třeba nevím, jakou barvu můj koberec. Já jsem ho neviděl hrozně dlouho. A v podstatě od dveří skočím do té postele a tam se kouknu. Zapráší, zvedne se takový no, ten oblak. Já pak zjistím, že tam vlastně nechci být, tak zase jedu pryč. A to, ale jako mám vypráno, mám navařeno, všechno super. No jasně, no. Máma hotel, no. Já říkám, to je moje pořekadlo, dokud máma funí, zůstaneme u ní. Tak to prostě. Navíc, jako já mám ještě takový menší... Je třeba úplně jako host, který na sebe řekne tolik věcí sám. Ale...
Já mám ještě jakoby možnost bydlet ve svém baráčku, který mám v takové vesničce, ale já nevím, co bych tam dělal, hlavně kdo by mi pral a vařil. To už je takové, to už říká jako dodatek, který si vymyslel, to je jeho představa. To je úplná kravina. Já jsem ti chtěl nalákat v davku chtivé dámy, kdyby náhodou. Tu správnou slečnu. Tu správnou slečnu, no. To si neměl říkat to o tom pokoji u týmá. Jsem a takže ty to nebylo moc přitažlivý, ten prach a tak, no. A vy jste jaká tady v tom úklid, pořádek nebo nepořádek? No tak já bydlím od 15 let sama, takže, nebo teda tak jako v střídavě, takže tak různě. Vy bydlíte v Praze sama? V Praze. Různě. Po od různých 15, lidech, jako nebo? S kočkou třeba. S kočkou třeba. No. A občas s někým. Co to je za plemeno? Tak. Co to je za otázku? To se zaujalo plemeno. Ne, tak já ji zkouším, to nebylo moc důvěryhodný, jako že řekla s kočkou. Tak asi musí vidět, jakou má kočku, ne? Kontrolní. Žije s ní. To mě to pálí, člověče. No, jo. Tak co? Ale nám to nedošlo vůbec tu chvíli. Vůbec, vůbec. Ty. Zrzavá, mourek. Mourovatá je. Jasný. No tak dobře, takže... Budeme věřit teda. Sem tam je nějaká kočka, sem tam nějaký kocour. Tak, no, to... Tak, jo, no, jo, a to jste se tak jako... to je dobrý. Tak co chlapi teda? Jaká vy jste v tom vztahu? Jaká vy jste žena herečka vlastně? Protože herečka, tanečnice, tady to zpěvačka, furt pryč. Co ten chlap z toho má? Jste vůbec doma? Uvaříte třeba? Upečete? Uklidíte? Tohle to mě zajímá. Pro Kubu, víte? Jo. A co je pro Petra? Jo, já jsem tady nadržený na tu odpověď už. Nadržený? Na odpověď. To se rozjeli. Na tu odpověď. Takhle, já musím trochu ze široka, jo. Tak. Když jsem byla malá, tak moje babička... Tady bude do zítra, ne? Ne, to bude rychlý, počkejte. Všimli jste si, jak tady se dívají, jak tři očáci. Tak moje babička... děkuju mi za to moc, mě nahrávala na kazetu, jo, když mě byly asi 3 roky nebo 4 nebo tak. A já jsem si to teďka dávno pouštěla a tam se pořád neustále ozývá. Ne, babi, takhle musíš, takhle musíš. A pořád říkám, takhle musíš. A zjistila jsem, že to se mnou vleče až do dospělosti a že občas i v těch vztazích. Jsi takový generál. Trošku to. Že jako musí být podle vás. No ne, tak přesně, když mi někdo šáhne na ty věci, třeba, že mě chce, je chce vyprat, no tak to nemůžu, protože takhle to mám na to systém. No ale takhle, když budete s chlapem, tak přece nebude prát on vám, takže proč on vám ne? Nebude sáhnout na ty ne? věci, to budete přece prát vy ne. Na to jsem se ptal, co by vám pral. A proč to, ne, třeba jo. To dělám jenom debil já. Peru, uklízím. No, a takže v tom stavu, jak si to představíme? A jestli jako, dáš runnera. A dělám runnera. Jsem dopad, no. Takže jak? Takže vy jste takový generál, jako? No, trošku, ale tak já si potom zase si to uvědomím a pak řeknu, že ne, tak to udělej podle sebe. On to potom udělá a já potom jdu a udělám to podle sebe. A je jo, to máte tohle. Řečí, já to mám třeba jako, že když se ustele postel, no. Tak já jí přestelu podle svýho. Ano, no, tak. My s Kubou vůbec neznáme to doslovo, s vámi postavím. A jak by třeba takhle, když už jste teda doma, relaxujete nějak? Ano. A jak? No, to je právě hrozný. Já jsem třeba televizní maniak. Fakt? Mm-hmm. Tož koukat třeba na sebe v televizi? Ne, to zase to ne. Tak on tam běží často, takže. No právě, no, bohužel. Ale pak tam běží různý jiný věci. Takže si jako lehnete, nějaký jídlo. No. Máte takový to třeba jako zdravá strava, nebo jíte všechno? No tak k televizi ty prasárny, že jo, to je samozřejmě jasné, ale jinak jim zdravě udržuju ty linii. No tak to jsme udělali takovou kompletní seznamku, jako by ty body, takže to je super. A to je ideální, ne, k televizi? No, to je super. Televizi prasárny. Holka k televizi. To je super. Holka k televizi a prasárny, no tak... Yes. Tak ty jsi tam řekl nějaký svůj názor na Ortela a strašný jo, fuk. Ono totiž, já jsem to řekl tak kulantně, nebo spíš možná nekulantně. Já totiž nikdy nevím, co říkám. Já jsem přesně ten typ, že na své buď prásknu všechno. To jsme si všimli. To jste si všimli, jistě. S tím mám taky problém. No,
A nebo hlavně jako mluvím dost neuvážlivě, takže jakoby, než tu větu sformuluju, tak ji řeknu. Jo? Takže já jsem řekl něco v tom smyslu, že Slavík je skvělá soutěž, ale že jsou v ní lidi, kteří by v ní neměli být, což si skutečně myslím. Stojím si za tím, že by tam třeba jakoby kapela, která podněcuje k násilí na jiných lidech, asi být neměla. Nicméně mě třeba překvapilo, čímž ale... Proto tam nejsem, že jo? Jsem dostával hroznou čočku, asi do 15 minut jsem dostal 300 výhružných zpráv na Facebooku. Naštěstí si z toho dělám kulový, protože mi to úplně jedno. Ale říct, já jenom, promiň, já ti tady to hrozně věřím. Mě to fakt jako jedno. Ne, ale na tebe je to fakt vidět. Mě to fakt jako jedno. Ale všechno. Ne, no, mě to jako pak jedno. Já to dělám rád a až to nebudu dělat rád, tak to nebudu dělat. No, a to je samý i s tím mluvením. Pak mě mrzelo, jestli to třeba některý jako lidi stáhli na sebe, který úplně jako asi neměli, třeba jako paní Bílá, který si hrozně vážím, tak pak z toho byla nějak špatná, ale ona to pak pochopila. Chudinka, tak to vzala už potom dobrým asi, takže je to fajn. Nicméně byl bych rád, kdyby právě jakoby tyhle ty lidi, tyhle ty kapely vůbec nevystupovaly. A to jsem vlastenec, já se cítím být jakoby český vlastenec, mám nastudovanou českou historii, hrozně mě to baví, nejsem žádný blbec, ale myslím si, že by tam tyhle ty lidi vůbec být nikde by neměli a neměli by vůbec vystupovat. Tak. Co zase bude zpráv? Čekat tady. Já s tím souhlasím, jo, jenom kdyby. Tak oni si taky napíšou. Pěkně. Vy jste z velký rodiny, ale samo v tom máte trošku bordel, mi přijde, nebo už jste si to urovnala? No řekněte to, jak to je, jestli to pochopíme. No jo, tak je to velká rodina, je to chaotický, no, tak a občas takhle v rychlosti, teď se na vás všichni dívají a dělají. Tak nám to vysvětli. No. No a to je právě stresující a to já potom vždycky něco řeknu špatně a pak je z toho hrozná. To nevadí, krace. Tak to zkusíme. A pak dostávám výhružný zprávy a většinou jsou od rodinných příslušníků. A to se stříháme nějak. Jo, dobře. Takže, maminka. Základ. Má 4 děti. Jo? To je sloní úloha, ne? Tatínek. Naposled překládal do němčiny tohle. Tatínek má 4 děti. Jo? A já mám... No, a je to čudu, už to zase nevím. 6 sourozenců, no. Je to tak správně? 6-7 sourozenců. 6. A vy jste ten 8. Já jsem ta čtvrtá, ten... No, já nevím, jak počítá, 7. 4 a 4 je 8. Je 8, ne? Já jsem nechtěl být chytráka tady, no, ale protože... Ale ten čtvrtý jsem furt jenom já, jo? Jo, takhle, no, takže 3 a 3 je 6. Tak chtěl jsem být chytráka, jsem takže 3 a 3 a vy jste ten jeden. 6-7 sourozenců a jednu mámu a jednoho tátu. 6 sourozenců. No a vy jste jeden. Nakreslete to. Ježiši, jedno. A vidíte to, já už bych se do toho nepouštěla. Takhle. Jo, co ty tam děláš teď? Já myslím, že to je něco z prostýho, ty počítáš. Jo, no, každopádně. Takhle, a to jsem já, jo? No, jo? No, jo, už to... No. To je hezký. No a já jenom, co jsem, to ani nechci nějak rozvíjet, protože to je na hodně dlouho a my moc toho času nemáme, tak vaše maminka je numeroložka, je to tak? Ne. Ale zabývá se tím, jo, vy jste se tím to... taky zabývala, že jo? No já neumím počítat, takže tenhle obor jsem jako... A můžu ještě tam no. Tomu? No. Já bych to... Vy jste jako jediná... Jo. Společná. Jo. Ty vado. Děkuju, tak to je... Takže vy jste jakoby... Nežili vaši taky v nějaký komunitě, ty očovače, to je taky veselá domácnost. Já vám to zeptěl, vy jste se tím taky ale zabývala, že jo, asi ty znamení a tohle se to a zajímalo. A ještě doteď třeba, když se podíváte, nějaký objev je třeba, když se podíváte, oho, tady to je takový znamení, tam to moc asi nebude fungovat. Děláte to? Jo. Děláte. A jo. Co jste vy za znamení? Já jsem pana. Já jsem taky pana. Jo? Tak to sobě moc nejde, ne? Nejde vůbec. Co vodnář a pana? Vodnář, no. Ne. Bordelář. Bordelář a pana. Bordelář a pana to už vůbec ne. Už nejde, no. A co takový bík? Bík to je super. A proč? Protože je to zemní znamení a to se k sobě hodí. A co pana a střelec? Pana a střelec taky dobrý. Jo, tak to nám Kozoroh už je špatně. Co, a ty máš 6 znamení, ne, Martine? Nebo jako... Jo, já nevím. Co to... Kolik jich máte?
No dobře, tak to bylo tohle. To je dobrý. To tady bude říkat zavení, dokud to nevíde. Ne? Já co lév, co ryby? Smrděj. No a ještě, co jsem chtěl u vás, tak projedeme, jo. Tak mluvíte anglicky, francouzsky, můžeme, ano, je to, a jako dobře francouzsky umíte. Můžete tam třeba, jo, co bychom chtěli, Petře? Petře? Ne, Petře. Ne, co bychom chtěli tak jako umět francouzsky? Něco, aby si zapůsobil na holku, víš? Jsem 30 a bydlím u mámy. Jsem 30. Ale je mi 30, tak to mám. Jsem 30. Já jsem si chtěl jako dát... Amo, tak ty už žádnou neseženeš. Jsem 30. Tak jsem 30 přerodil, no. Zkus jiný město. Liberec už je. Tak jsem se přeřekl, no. Jsem 30. Bratislavice a Liberec už nepůjde. Jak bych řekl, je mi 30, tak to mám. J'ai 31 et j'habite chez ma maman. To je hezký. To je dlouhý. Tak jenom, jestli vyšlo, jsem 30. Je suis 31. To je hezky. Jaká urážka, ne? Tronte. Zkus to. To je trotl, ne? Je suis 30. To je asi italsky. By to bylo, ale tohle bylo. Holka si to pak přeloží a bude tam sem kráva. Proč mi řekl to? Proč jste přijali to pozvání? Já nevím, u vás, a vám asi, že jo, manažerka o tom řekla, pokud protože s ní jsem se spojil, ale tak jestli vám o tom třeba řekla, jestli jste jako viděla něco, nebo co vám vůbec řekla, jaký byl ten faktor, že jste se rozhodla sem přijet a to samý, no vlastně ty se pozval sám, takže... Já právě na tebe koukám. Ale jsi první host, kterýho se na to asi nebudu ptát. Ne, určitě se taky tam, takže to samý, takže u vás teď. No, já bych to... Dobře, tak jo. Taky dobrý. Já jsem ráda, že můžu jakoby nějakým způsobem podpořit dobrou věc a ještě si skvěle pokecáme tady buď nebo takhle. A nebo tak. A přemyslel. A publikum je tady velmi zábavné, takže... Teda zábavní jsme my, teda vy se bavíte, takhle jsme to... No, to je jedno, pojďme ne, od toho. Publikum je skvělý, publikum je, ne, já musím ještě... Ne, vy jste skvělý teda. Ne, ale já teda, každý host, co odchází, tak mi vždycky zádu řekne, že je tady neuvěřitelná atmosféra a tu atmosféru vytváří to publikum. Ano, takže velký díky velký, vám. Velký potlesk. Takže teď tleskáme my vám. A já vám moc krát děkuju teda. A teda Petře, ty jsi slyšel od Kuby, ne, o tom? Já jsem slyšel o tom od Kuby, pak jsme se poznali a tak to nějak ruka dala. Tyjo, teď jsem vůbec neřekl, slovo dalo slovo, jsem chtěl říct. A já, že píšu písničky, tyjo, vidíš to. Já jsem chtěl říct, že vás obdivuju, že i jsem přes... Jsem 30, ta ruka dala jsem slova. Je to dneska fakt nejde, já se omlouvám. Musíte přijít ještě jednou, já to dám příště. Vodí, ale ty tady nebudeš. Ale, jo, takhle. Vodí, to jsi nevěděl, to já jsem se chtěl pozvat ještě na druhý právě. Tak za rok třeba zase. Že i přesto, jaký jsme jako slovní paralympinici dneska, nebo spíš já, takže jste to zvládli, no, tak děkujeme. No já děkuju samozřejmě tobě teda, že jsi dorazil, já si toho moc vážím obou. A já teda ještě na závěr takovou speciální fotku, kterou si dělám s každým hostem. Mám tady na to taky rekvizity. Já jsem si říkal třeba, že nějak si to rozebereme, jo? Kdo co chceme? Jestli možná byste si mohla zkusit, jako kdybyste byla blond? Byla jste někdy blond? Asi ne, ne? A jaký ty chceš? Hvězdy, já jsem ještě hvězdy. Uděláme si, poprosíme našeho fotografa Lukáš Kvapil. Vy si se posunete, prosím, doprostřed. A já, že bych šel takhle k vám. A že jsme si udělám nazaj takovou rychlou fotku. Škoda, že Kuba nemá nic, ale jo. No, ale... Ne, já se nefotím. No ale vám to sekne. Takže můžu užehrat ty princezny, jo? Už na to tak mám věk taky, takže... Dámy a pánové, Kristian Lechtová a Pekař. Tak dobrý večer, já bych chtěla hlavně poděkovat vám a taky hostům za účast a hlavně panu Krauzovi. Vlastně díky kterému půjde výtěžek z této charitativní akce a z té následující hlavně na rehabilitaci pro našeho Matěje, který má dětskou mozkovou obrnu.
A věříme vlastně, že jakoby tato rehabilitace mu pomůže vlastně zlepšit jakoby jeho život. Je to taková jediná vlastně šance, kdy se dá vlastně tady ta nemoc nějakým způsobem překonat a do budoucna vlastně nějak jako mu zlepšit ty podmínky. Tak ještě jednou děkuju. Super. My moc krát děkujeme vám. Děkuju moc. Tak můžeme si... Tak moje pocity po show jsou úplně výborný, protože to bylo strašně příjemný a myslím si, že publikum je tady úplně úžasný a udělali jsme dobrou věc, tak taky doufám, že můj obraz se snad bude líbit, ale doufám, že hlavně ty peníze pomůžou a že to bude dobrý. A myslím si, že to bylo docela zábavné. Tak show je skvělá. Je vidět, že to někdo dělá s láskou. Je skvělý, že se na to seženou sponzoři, to je všechno super a že to je dobrou věc. A moje pocity, no je to super. Chtěl bych, aby sem přišlo víc lidí, aby ty známé osobnosti mohly takhle prostě přispět na dobrou věc. Pokud se vám show líbila, tak kromě lajků a sdílení dorazte osobně. Vstupenky si můžete koupit na fstupenka.cz a my se na vás budeme těšit.